Vážná nehoda uzavřela včera večer na víc než 2 hodiny hlavní tah z Hradce Králové na Brno. Na silnici první třídy se srazila celkem 4 auta. Jedno z nich mělo přívěs naložený dřevem. Náraz odmrštil Ford na svodidla, červené auto skončilo na druhé straně silnice. 6 lidí se při střetu zranilo a 2 z nich záchranná služba převezla do nemocnice. Policie nehodu stále vyšetřuje.